Cool jsme to udělali, jo? Co je cool na tom? Protože to je stejný málo, víš? To je málo stejný. I to, i tady je to jinak. I taky jsme udělali most. Tady jsme udělali most, jo? Kde je most? No tam. No jo, a vlak jezdí na mostě i pod mostem, víš? Hmm. To je cool. Co jsi udal, Danečku? Dal jsi diesel. Dal jsi diesel. So we have all the fear.